spát fakt nechci, ty mě ještě už. Víš, jak už ještě kam lehnáš. To jsme si tím... Tyvo. Když tady udělám příjemný, mě to tíže, jo. Ty co rád. Už měl nějakou památku. Já jsem říkal, že když ty vole, tak, co jsi říkal, kurva. Jsi říkal, na hovno, co jsem neříkal. To prděli, ty vole. No spíš je divný, že frajer, že ty vole, jen tady načí. Úplně enjoy barbecue. A frajer, že ty vole, ještě mě nechají sebe najít. Že prděli, co jsi bude action. To bude. No, dneska je tak takový, takový mastný. To bude prdel, ty vole. Spíš slaný, vole. To taky. Škoda, že to neuvidí na piči. A jak to je připravený. Už mají naložený grill. Škoda, že to nebude, abych se jim smál do piči. Ty krávy. Tak to jo. Tak to přijdu domů, ty jo. Zapnuš si. No já aspoň mám památku, ty jo. Půjdu domů, řeknu si, ty jo. Dám si... To dává, protože... Sekaná, ty jo. Buď to vím, jak jdu, když stane, nebo to poplave ven jako osos, nevím, ty jo. Ty krávy. Já, čepit se, ty. Opět vidím, jak na konci skolabuju někde, ty jo. Ale tak aspoň bude vrdel, víte, ty jo. Ty píčo.